počátkem léta, kdy začínají hodně růst bylinky, tak je možné provést takovou radikální očistu směsí, která byla tež nazvána kalifornská směs. Z toho důvodu, že dokonce v Kalifornii byl tedy uskutečněn pokus na tisíci těžce nemocných pacientech, kdy se během užívání jednoho měsíce stav rapidně zlepšil. Tato směs se skládá ze 4 bylinek, které jsou v určitém poměru, a to je kopřiva, řebříček, jetel, pampeliška, a můžeme ji použít v různé podobě. Byla zpracována tahle ta směs do tinktury zvanou krvečistící, protože úžasně čistí krev, ale každý si může tento problém řešit sám tím způsobem, že natrhá bylinky, opláchne, rozmixuje s vodou a prakticky po 2 dny může tuhle tu směs užívat. Počátkem léta také je možno tak nějak ten náš organismus si zlepšit prostě i po té stránce vizáže, a to různými bylinkami, jako například lopuchem, kdy můžeme zlepšit kvalitu vlasů, různými prostředky, olejíčky, tedy zlepšit i pleť, ale hlavní, co tento počátek léta čím bývá ovlivněn, tak alergiemi. Alergiemi, které vznikají tím, že začínají kvést stromy a prakticky způsobí u lidí různé druhy alergií, ať už dýchací nebo kožní. Přitom si musíme uvědomit, že u tohoto problému je nutné pročistit od plísní, dále pročistit játra a také pročistit střevo. To jsou nejdůležitější tedy složky, které je nutno tedy provést. Odplísnění je možné tedy provést pomocí různých tinktur, například zhotovených jednak z penízovky, jednak z šitake, dále z česneku, ale játra ta jsou tedy možné provést tu očistu pomocí různé podobě ostropestřece, různých gematerapeutik, jako je jalovec, jako je rozmarín. A nejdůležitější při tomto problému je zvednout tu protialergickou složku. Na to máme v gemoterapii přípravek zhotovený z pupenu černého rybízu, který je úžasně protialergický a který celkově zlepšuje imunitu. Bohužel na pročištění střeva tolik bylinek není, a proto jsou takové prostředky, které tuto schopnost mají, jako je například enterosgel, jako je jíl, zelený jíl, a ty prostě jsou také nutné k tomu, aby to střevo bylo čisté a ten organismus prostě mohl se tak nějak bránit proti vznikajícím alergiím. To je ve znamení koupání a to nám může přinést určité problémy, například s močovými cestami, a tam bych řekla, je důležité tak nějak ošetření proti virům, bakteriím, a zase můžeme použít prostředky jako je lichořežičnice, brusinka, ale také různé prostředky bylinné k odplísnění. Takže prostě je nutné i tady tohleto brát v potaz a bránit se těmto problémům. Také vycházky do přírody nám mohou přinést další problémy, a to v podobě například borelií. Tyhle borelie nám mohou způsobit v těle velké problémy a tam zase bylinky mohou být velice účinné. V dnešní době je také více hovořen a více řešen problém s chlamydiemi. I právě v tomto období tento problém může tedy se zostřit a tam je potřeba zase využít bylinky, které nám mohou v tomto směru pomoci. Chlamydie jsou mikroskopičtí živočichové prakticky, kteří žijí v buňkách a kteří prakticky nám přináší spoustu různých problémů. Které problémy nám mohou chlamydie přinést? A to je jednak
na močových cestách, na gynekologických cestách různé druhy zánětů, na dýchací oblasti. Ale také dnes se ukazuje, že mohou tedy napadat kterýkoliv orgán, i například cévy a srdíčko. Takže rozhodně prostě je velice dobré se alespoň tou přírodní cestou a bylinkami proti tomuto problému bránit a nenechat organismus zanést. Také borelioza je v dnešní době více tedy o ní hovořeno a už víme, že jsou i přírodní prostředky, které nám mohou u těchto problémů pomoci. Borelioza nebo borelie nám napadají různé druhy orgánů. Na prvním místě se projeví přítomnost borelie v těle únavou, velkou únavou, protože jsou napadena játra. Čili využijeme například nějakého prostředku, který regeneruje játra, jako je ostropestřec, jalovec. Dále potom, co v každém případě napadá borelie, to jsou klouby, pohybový aparát a tam máme hned několik bylinek, které prostě nám mohou pomoci, ať už je to olše, borovice, jedle a dále. Dále potom v nejhorším stádiu, nebo posledním stádiu napadá nervovou soustavu. Nervová soustava jednak může být postižena v té pohybové části, čili člověk prostě má s pohybem různé druhy problémů a zase tam i ty bylinky nám mohou velice pomoci, ať už tedy regenerací nervu bělotrnem nebo zlepšení vedení nervu javorem babikou nebo celkově prostě na sklínění lípou, bakopou a tak dále. Koncem léta nastává takové období, kdy přicházejí různé infekční problémy. Tam zase je nutno si uvědomit, že je potřeba pročistit organismus, a to různými typy čajů a dále zase bylinkami, které jsou vyloženě protibakteriální, protivirové, ať už jsou to různé druhy česneku, různé prostě lichořečnice, ale vynikající je také tinkturka ze semene grepu, která má veliký záběr. Má záběr od viru přes bakterie plísňové projevy a zároveň na parazitální oblast. Takže bylinky jsou v tomto směru velice účinné a hlavně tedy nemají vedlejší působení, což je důležité. Přečetla bych jednu takovou odezvu na pomoc nebo při pomoci u tohoto problému. Kůru vám ji objednanou jsem v pořádku dobrala a myslím, že mi moc pomohla. Přestala se mi teploty, celkově se zlepšil můj zdravotní stav, jsem méně nemocná a dokonce mi v nedávném krevním vyšetření u alergologa nebyly zjištěny žádné protilátky. Takže díky moc, bylinky jsou super, všude vás a jen chválím.